Takže čau lidi, vítejte u krátké narozeninové informačky, možná, která se bude týkat jenom čistě toho, že mám dneska narozky, tak jen ať víte, je mi 15, kdyby to někoho zajímalo, a jo, to je asi tak všechno, tohle nebude nějaká dlouhá informačka, snad jen ještě vám moc děkuji za ty čísla na YouTube, je to fakt super, a jo, takže mám dneska narozky, nevím, co dostanu sám, ale asi nějaký prach. Já jsem řekl, že nechci žádné dárky, jo. Nic si ani nepřeju, nic mi nechybí zatím, že prachy by se třeba bodly na něco. A jestli mě chcete nějak potěšit, tak určitě mi popřejte v komentářích třeba, můžete na Skypeu i na Steamu, kdekoliv, a taky kdo má Team Fortress 2 Premium. Asi už víte, kam tím mířím, že? No tak potěš mě jakákoliv zbraň, co mi dáte, nějaký item, prostě úplně to jedno, co mi dáte, jestli 1, 2, 3, ale fakt nemusíte, já vás nechci o nic obírat, ale jen tak by mě to celkem potěšilo, ale nebojte, nebudu si říkat, ty vole, mi někdo napíše a ty vole, ty jsi mi nic nedal na narozky, na tebe seru, ne, to fakt ne. Takže, tak, to je asi ode mě všechno. Jo, bacha, je mi 15, jo, první krok k dospělosti. Někteří z vás asi myslí, že mi je víc. Jsem vás asi zklamal, co? Ne, mi líto. Ne, tak, to je ode mě všechno, takže mějte se. Pa, pa.